A opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za bestie. Paravon dobyt, obsazen, postaven, vstyčen, obětní kámen. Čekáme na rituál. Rituál už tam máme 42 zničení, rituál by mohl být brzy. Respektive, bude trošku blbý, tyjo, že nevidíte... jednotlivý ty loviště, ty samostatné zóny, teď já nevím, co k čemu patří. No, každopádně jdeme dobít ještě tohle sto a já tady už obléhám Quenilis, nebo jak se to vyslovuje. Zbývá nám ještě jedno kolo, začneme mít přirozený ztráty, už teď teda máme prvovo vítězství, střední ztráty, ale bude to lepší. Počkej, takže pokračujeme v obléhání a jo, Kazarak to tady dobije. Kazarak dobil i tady Helmgard, Monfort a Karak-Ziflin, trpaslíky jsme vyhladili, bohužel teda tady, jak se jmenuje, Mohylová legie tady rozšířila, obsadila. To je ten problém, že dokud já neprovedu ten rituál, tak oni to můžou obsazovat a pokud já neválčím se všema, který jsou v oblasti, tak mi to někdo prostě obsadí. Vždycky takový jako problém. No problém mi tu dělají i Nagaron s těma svýma tady lodičkama, protože se mi tu roztahuje a já potřebuju se jich zbavit, ale to bude... To nevím, jak to uděláme, protože s Tauroxem se musím dostat sem na jich. Pač jsem koukal na to vlastně vůbec vítězství. Bych to taky někdy třeba dohrál, nebo nějakým způsobem. V krátké kampani musíme dobít, nebo srovnat se zemí Nagarond, Charoles a Hexoatl. Nagarond máme, Charoles je tady. Takže na ten budeme teďka vyhrát ve 100 bitvách, 65 už máme za sebou, dvě třetiny hotovo a 500 značek k ničení, tak to jsme tak jako zhruba v půlce, ano, no, víceméně úplně v půlce. Takže jo, takže tady jdeme na to, s tebou já se posunu, můj milý Tauroxy, tady kolik já mám peněz, 22 000, to je slušný, tady můžeme postavit tohle, tady jsem vybudoval další armádu, máme celkem teďka 4 armády. Wunsru je spíš taková podpůrná armáda, nebo on je taková, já jsem ho měl jako spíš takovou obranou, že kdyby mi sem někdo lezl, jakože jsem někdo lezl už, tak jsem ho tady vystrašil tímhle a už ji bojoval. A jinak teďka bude podporovat hlavně teda toho, jinak bude podporovat Tauroxe. Tak, tohle jsem chtěl postavit, že jo, jasný, aby jsme mu zlepšili. Jo, protože nemůže stavit skoro vlastně nic. Já tohle můžu stavit, 3400. A jo, proč ne, to tím stavit nebudeme. Tak, Ulruk zde na severu, tady má bratrance z Chaosu, přicházejí. Chaos už tady podnikl vpád, no zatím jako na nás moc... vztahy máme dobrý. Ale dohody žádný s nima, já nevím, jestli vůbec můžete s nima dělat dohody. To si nejsem jistý, ale ok. Tady máme další teda ten, další rituál, musíme dobít tahle dvě sídla. Takže pojďme na to, kde mám svýho super duper enio agenta, zde Scar, ale ten už se hejbal, ok. Tak pojeď sem, můj milý drahý. Takých 839 za kolo, výborně, tady Akšo. Ten není můj milý drahý. Skaveni nám vzrušili tu obranou tamto, tento nonc. Ale obrané spojenství, ale teď ho chtějí zase, můžeme ho mít zpátky, no já, oni když tak přijdou sami. Já zatím s nima bojovat nechci, oni jsou slabší teda ve výsledku, ale tady co máme na tomhle kontinentu, tak to jsme slabší my samozřejmě. Tady Paravon, ne? Kolik jako máš sílu? Nebo jaký level? 7. Já nemůžu, já jsem to dělal minule, ok. Můžeme tady, no to sílo vlastně nemůžeme, počkej, tak můžeme zajet sem, tady můžeme kosit, začít trošku ty lesní, ne, když já s lesníma elfama nevím, jestli chci mít něco společného teďka upřímně. Já teda nevím, kam já půjdu tady potom. Potom jak dobiju tohle sto. Do lesních elfů se mi upřímně moc nechce, jako to s těma bojovat nechci. Nemusím. Jako můžeme jít čistě za vítězstvím, že jo, v krátké kampani. Přesunout Kazaraka do
do tady na západ, na západní kontinent a tam s ním to. Hele, tady budeme mít spojenectví. No vlastně my nemáme spojenectví už, sakram. Jsem chtěl říct, že můžeme bojovat, že nám spojenci pomůžou v té bitvě, ale my nemáme teďka spojence. Ty skaveny, když jsem to před chvilkou říkal. Odhalený pokus o přepadení. No nás snad nechce přepadávat. Tady jsou ještě ogři doupě, ale ogry teďka asi jako nemím. Ogru mám dost, minusu jsem taky dost. Jo, koukejte, co má za armádu, ty parchant. Ani neznám některý tyhle ty jednotky už. Oni jsou, některý jsou nový, teda to znám. Tohle jako koulometače znám, ale smrtonosný. Navíc sedmičkový, osmičkový, fuj. Mihotaví běžci, jako má tady klanový krysy ještě teda kopíník, jo, to, jako tohle nic moc. Tohle, běžci smrti, aj, au, a okay. Rozhodné vítězství ztráty nižší, jo, ne, jdeme na to. Jak říkám, tohle z toho, tenhle nový systém vlastně automatických bitev nám umožňuje se prostě vyhýbat bitvám. Tak, no já můžu technicky za to provést rituál. Což by bylo asi dobrý. Když bych pak chtěl zabrat... Přemýšlím, jak to pak půjde, nevím, ale do lesních elfů asi úplně nepůjdu, takže já tady udělám rituál na zbytek dlabu zatím. 50 značek, to je dobrý, takže máme 290, že jo, už jenom 210. Budeme tady v tomhle. Jaký má smysl to odemknout tohle? Kapacita armády odemkne poslední bitvu. Au, počkej, tak to musíme. Oh, shit. Počkej, tak to potom nechápu, no chápu jako, ale... Jo, to je tahle bitva, nejspíš, jo, vyhrají následující bitvu pát lidské rasy. Ale abych jí mohl bojovat, tak je snad samozřejmě, že musím mít těch 500 značek. No to je jenom. A dobrá, takže to jsme udělali, v Paravonu můžeme vylepšit tyhle budovy, jasný. Tady teda jsme na tom, já nemůžu do toho, proč nemůžu do toho? Přímo před zraky vojska jiné frakce. To jsou věci. Dobrá, takže s tebou... Ježišmarja, tady ten šmejt mě bude štvát. Občas ten hitbox... Budeme se držet dohromady, hele, Vaulova kovadlina. Tohle bude relativně rychle, jestli máme dvě armády, tak to bude jedna automatika za druhou. Nevím, jestli teda budeme řešit nějaký dobývání tady. Tenhle šmejt mě tady štve. Tenhle mě tady taky krká, no dobrý. Zatím to uděláme takhle. Tady jsou hradby. Těsné vítězství, ztráty nižší. Můžeme jedno kolo počkat a postavit to a to bude lepší, nevím, dlabem na to. Wow, ogry mi to zmasakrovalo, dobrý. Nevadí krást a ničit. To je velký sídlo, co tohle myslím, že? Ale já budu krást a ničit. Počkej, není to velký sídlo. Ne, jako možná je, ale já potřebuji tohle ničit. A tohle ničit, já si vždycky musím vzpomenout, sakra. Vždycky si musím uvědomit, co chci vlastně ničit, tak jak si stavit ty kameny. Tady chci ještě ničit, pak až budu tady postavím ještě poslední kámen, boom, a je to. Ale je zničený z nějakého důvodu. Dobrá, doplňte se. Kurňa. Já bych mohl zajet k těm ogrům a naverbovat nový tyhle spojit. A oni se vylečejí, to bude dobrý. Tak, to bude dobrý. Kdo tady vylevloval z vás, Hošaní? Ty jsi vylevloval... Co jsem s tebou dělal, proboha? Bože...
příjmy z kořistí po bitvě, tady tohle, tohle nemáš vůbec, ještě dáme tohle z toho. Nějaký peníze máme s tebou, můžeme ti vylepšit Centigory, to se mi úplně moc nechce. Minotaury můžeme vylepšit Manticoru z Plzence, jasně, proč ne. Tady postavíme tu poslední věc, což je tohle z toho. A jo, paráda. Tak, kolik máme děsů? 2800. Můžu něco vylepšení? Já mám ještě taky peníze, abych mohl nějaký předmět, že jo, taky koupit něco, nějaký takovýhle věci. To by bylo asi taky fajn. Božskou sekeru. Já to můžu kupovat víckrát, jo. Wow. Slepé oko pro zření, to se mi líbí, za 7000. Au. Vylepšení, tak ve vylepšeních nové armády hordy lze vytvářet budou tábořiště, to je hezký, kapacita armád, to je hezký, nové verbovaní šlechtici, to je taky pěkný. Nebo rovnou můžu znově vztyčené obytní kameny jsou na úrovni 5, proč ne. Ale dáme asi nové pro jistotu tyhle šlechtice, kdybychom je měli. Takže to by bylo fajn. Oh wow, zářivé šupiny. Počkej. Taurox. Ty máš dobrý věci. Ty máš dobrý věci. Aghash. Ty potřebuješ... Co jsem ti to dal? Co jsem to koupil, sakra? To je talisman? Ne. Tohle to, tak. Arkání artefakt, výborně. Síla magických rezerv. Paráda. To jsem ti chtěl dát ruční zbraň. Ruční zbraň asi žádnou nepotřebuješ. Uvidíme, co na tebe zbyde, ale... Schopnost očarovaný šít. Obrana při boji zblízka. Obranu potřebuje, aby měl... lepší předmět. Schopnost velitelská koruna, nákaza chaosu pasivní. Schopnost slanešův. Sesílající. To necháme někomu jinému. Tahle armáda je dost silná. Tak. Kazrak, počkej, dáme Aksho, ne, Ulruk, ty máš, ty jsi slabý, to by dáme tohle z toho. Meč sváru. Jsem koupil tohle z toho, že jo, to je běžná, ty jo, útok zblízka, a co ty máš? Útok zblízka 7 a 5%, zblízka 10, 15%, to je dobrý. Tak ti dáme tohle z toho. To ti necháme, lektvar rychlosti, to si ti docela hodí, protože ty máš přesunutý postavení, takže můžeš dohnat aspoň ty ostatní, to je fajn. Přepadávač, nice, smělý, vládne nad druký, tak, co dál, Scar, to je náš hlavní agent, nenávidí temné elf, divuká krutost, barbarský zabiják, Wunsru. Je to ten úplně novej, myslím, jo. Tohle, třeba velitelskou korunu, máme nějaký stoupenci, kapacita z Plzenci chaosu, nice, i když to asi nepotřebuješ, nákaza chaosu, yes, růst hordy, proč ne, umožňuje útoky jedem, ano, dej to tam. Tak, Kazrakovi má tohle z toho. Dobrý, to by asi takhle stačilo, myslím, to je tak hrozný, co? Tak, kdo dál, kdo co může ještě dělat? Scar, ty jsi tady daleko, ty jo, pojď sem. Budeš tady útočit na ně, oni verbujou šmy. Aksho. Zkus zautočit na ní, wow, teď se hlavně trefí do těch správných, do prčic. To jsou všechno skejvení do prči... Jo, já jsem označil asi armádu. Jsem. Tak, zraní 47%. Yes, úspěch, paráda. Nice, Aksho, taky jednou. Urychlení výzev ti dáme ještě takhle, abys měl... Můžeme urychlovat ty výzvy, jo? Můžeme chodit někde. Můžeme někde chodit. Tady stavím, to je všechno, víc nechci dělat, děkuju. No takže takhle teďka jako v podstatě mi přijde, že probíhá ta kampaň za bestie, no, že prostě bojujete automaticky a jako vodos... Oh, shit. Ztráty vyšší? What? Těch střelců si dělá srandu, ne? Oni jsou skrytý, ne, ještě, jo, schovat, ne, v lese. Nejsou skrytý náhodou? Lesník.
Ne. Ale můžu si schovat v lese, okej. To je ten nový hrdina, to je ten hlavní, ne? Soumračné sestry, to je z DLCčka nějakýho. To ještě nemám. Wow, ty předměty? Holy shit. My zautočili na Wunsru. Počkej, a oni vlastně ty posily moje nebudou připraveny k boji. Toto vojsko nemůže poskytovat posily během bleskového úderu. To je úžasný. Jo, oni dali bleskový úder, jo, takhle. To je taková... To je takový jako... antipřepadovací způsob zahájení útoku. Kurňa. To bude bolet. Ale asi to vyhrajeme. Ale automatika znamená... přijít o tyhle dvě, čtyři jednotky. Nic, pojďme to bojovat, zkusíme to vybojovat. Střelci jsou teda masakrózní. Možná by bylo lepší to jet automaticky asi. Protože... mi to udělá se šou paseku, zvlášť tyhle z paseky. Strach. Ach jo, a ještě má tři hrdiny. Počkej, já nezabiju, ale já možná nezabiju to jejich hlavního, to je ten problém. To je možná ten největší problém ze všech problémů. Teď já nevím, kde bude. Angors. Yes. Prostřídáme, ať máme kopíníky na obou stranách. Gors. Angors. Dark beasts. Dark beasts. Tak. Jo, ty zase nemůžeš jít, kdo ještě nemůže jít. Přihlaste se všichni, prosím, pěkně tady vedoucímu svému, kdo nemůže být předsunut, nechť se přihlásí a bude doplňovat boj. Tak, kde jsou? Samozřejmě jsou tady, to mě trošku krká. Ne, počkej, oni jsou před, já myslím, že jsou zád, oni jsou před. OK, to není zase tak špatný. Přesuňte se takhle. A vy... vás můžu rovnou hodit... Zamkni to, ne, do prčíc. Takhle... naši střelci... jim dají... co proto, že jo? Ach jo... vy se přesuňte rychle sem a pak vás přeorientuju. A ty vozy bych mohl poslat někam jinam než s tou hlavní armádou. On má draka, nebo oni. Ty se kdy mají draka? Oni jsou tam oba? Obě? Oni tam sedí fakt obě. Ty vole. To mají nějakou sidecaru tam mají, ne? Tak, pojďte tudy. Jo, dobrá, no, tak jo. Nemáš nějaký lektvar? To by sem nedal nic, co? To je špatný tady. Tohle bude špatný, tohle nebude dobrý, ok, no zkusíme, uvidíme. Hele, vy jste strašně rychlí. Držte se trošku pomalejc, ty Ungoři musí... Nemají žádný bojovníky, jo mají, počkej, oni mají kopíníky tady, hraničáře, wow. Wow, kde je vzali? Počkejte, takže jdeme na to, hele. Co to je, tohle z toho? Ty krásou půlka jednotky vymícená už, no, to jsou... Já vím, že se mi tam... Pojďte na ně, tak vy zrychlete, ty taky zrychli, ty jsi už vzadu, ty bláho. Vy pojďte zatím, tak... Koho jsem tam dal, ne, vy palte na ně. Kde jsou ty vozy, nebo vozy, to nejsou vozy, to jsou... Čuňáci. Jdou tako vpřed, naše mocná síla. Kde máme Gorgonu? Obr je tady, onem zaj, čelně, všichni útok čelně. Hele, proč stojí? Proč stojí? Důvole, nestůj tam a útoč. Tohle není žádná sranda. Vpřed. Zapte všechny elfy! Musíme na toho jejich bose. Kde je můj boss?
Splozenci, útok. Oni se stahujou, to jsou šumidi. Elfové, sraby. Naši... Hele, vy, otočte to. Otočte to, zajďte jim dozad. Obr sem. Obr sem. Splozenci dovnitř. Na ně. Wow, tahle... tahle úžina je pěkně... pěkně hnusná. Vy, projít sem. Rychle, tady jste k ničemu. Kde jsou ty druhý psi? Jo, oni už zuří. Do prčic. No tady mi za chvilku zezuří. Se rozzuří taky. Obr! Před obře! Splozenci na ně! Dobrý, Gorgona se postará o to, o ty jejich ségry. To nevadí. Oni se zastavěj, oni se norma... Vidíte to, ty vole? Okej, okay, tohle mi začíná docela jako krkat. Proč? Proč? Proč se zastavujete? Zapte je! Kdybych, jo, jako tenhle útok přes shift, ano, to se zastavujou, to vím. Ale to jsou obloukový útoky, ty přes... přestáhnutí, to oni se nezastavujou zase. Oni jsou strašně rychlí, ty strážci paseky, to je... To jsou strážci paseky, strážci z paseky, tak z paseky, ne paseky. Oni nestráží paseku, ale jsou strážci, kteří jsou z paseky. Obr, ježíš, na ně, útočte, útočte, na ně, na někoho. Wow. Tak, dobrá. Oni se zpamatovali? Ne, to je ten drak samotnej? Nebo jsme zabili jednoho, nebo co se děje? Nevím. Nevím, každopádně pojďte zabíjet ty jejich... Ježíš, pojďte zabíjet tam... Wow, okej. Okay. Oni se nevzdávají, to jsou šmejdi, hele. Vole! Proč tam stojí? OK. Proč tam všichni stojí? Strážní režim... Nebudou pro následovat cíle. To není zapnutý. Ne? Takhle je zapnutý. Takhle je vypnutý. Tak proč duprčit tam stojí? OK. Jsou to jejich šéfové. Hele, hele, pesani. Zapte ho. 16, 12, 8, 7, 4, 3, 2, 1. Cípni, jedno HPčko. Děláte si lučníci. Vole, jedno HPčko. Vždycky jsem měl ve Warhammeru, a teď nevím, jestli to byla jednička, nebo jestli to byla už i dvojka, vždycky jsem měl problém s tím, že jednotky pronásledovaly nepřátele, že prostě nepřátelský regiment zdrhl na okraj mapy a moje jednotky se rozprchly za ním. S tím jsem měl vždycky problém. Proto jsem dost často zapínal prostě strážní režim a oni se léčej. Počkej, to je zrada. Oh, wow. To je tyhle jedno HPčko vzbylo. Už mají zase 1800, co to je za bordel. Wow, to jsem měl vyřešit automaticky. OK, rychle. Pojďme. A zase stojí. Co to je? Všich... Můžete je zmasakrovat? Děkuju. Wow. Co tohle bylo za bitvu? Proč moje... To je něco, co mají lesní elfové? Nebo já si nespomínám, že když jsem za ně hrál, že bych něco takovýhle jako měl, že nepřátelské jednotky najednou přestaly útočit.
zvláštní, okej. Pyrrhovo vítězství, pravda. O žádný regiment jsem nepřišel, ale přišli jsme, máme ztráty, ale to je, je to podpůrná armáda, dobrý. V pohodě, ale teda tohle to je hnus, ten hrdina, ten drak, oni mají nějaký léčení určitě. Takže jo, a ty lučišníci, jako v celku nám ty lučišníci neudělali žádnou tu, žádný ztráty. To všechno jsou ty hrdinové, hele. Ta armáda jejich... Ty hrdinové nás masakrovali, OK. Dobrá, ale ty kráso... To přerušování útoku, to mě teda dostávalo. To nemá ani hradby, to já nemůžu ani dobývat do prčic. Bretonie říše, ale proti říši teďka nebojem, Bretonie tam nějaká občas je, tak dáme tohle. Ohří žoldnéři, jasně, to je smla. Zase někdy hoši. A tady musím ještě čekat na tohle co doplnění. Jakou tady má armádu? 10 a tady je 7. Ok, dobrý. No my dáme, my se přesuneme asi semhle. A dáme se do tábora. Za A budeme neviditelný, takže kdyby náhodou vyjel, tak ho můžeme přepadnout a za B budeme doplňovat stále ty trochu ty ogry. Taurox z nějakého důvodu vylevloval. Kolik je level? 33, ok. To chci, já potřeba měl víc života. Tak, Vuncru. Co s tebou? Máme pro tebe nějaké jednotky? Asi jo. Hele. Ungoři, spojte se. Děkuju. Cigora zatím nemám nikomu. Pro nikoho. Nikde. Můžu navrhovat nový. Ale... Pravděpodobně vezmeme... Centigory. S obou ručíma zbraněma. A asi jo, asi navrhuju ještě nový. Kopínky jsou dobrý proti velkým. A kopínky tady nemám. Takže vezmeme zatím kopínky. Dobrá. S tím, že tady tíhle zdrhli. Takže je dorazíme. Dík. Wow, a tady dobijeme voulovu kovadlinu. Můžu já vzít tohle? Kolik tam má obránce? Má tam nějaký obránce? Teoreticky bych to měl zvládnout, ne? I udýchaný. Rozhodné vítězství, nižší ztráty. Jasně, dobrý. Krásta ničit. Tak, ty můžeš jít ještě... Ty už dál jít nemůžeš. To je... Nemůže nic, ok, můžu se přepnout do postavení táborovýho, vyléčíme se. Vyvolávač krve. Pro všechny jednotky. Já vám chci dát zdraví. Počkej, co je tady tohle ještě? Tady něco, tohle z toho. Pravděpodobnost přepadení, zhromažení bestí, kapacita verbování, hordy, pff, to nepotřebuju nákaza. Děti chaosu jsem chtěl, to je dobrý. Jenže to bych musel tady dát ještě 3 bodíky, že jo? Jasně, 3 bodíky to je do levelu 37. A 38. 39. A tohle se už neodemknu, fuck, ok. Dobrá. Ještě někdo? Jo, ten druhý kámoš, co? Kaši na kaši. Brilo zvučí střelám ti dáme, tak. Zde. Ty půjdeš útočit na ně, až se tam dostaneš. Ty tady zatím čekej, peníze nějaký máme, ale zatím nebudu utrácet za nic. Kazrak, výborně. Kazraku, co s tebou? Tak, na koho půjdeme teď? Já jsem přemýšlel o nemrtvácích, že bych jako šel zmasakrovat nemrtváky, ale... nebo lidi? A s nemrtváka máme relativně jako dobrý vztahy, tam asi nic nehrozí. Že bychom šli do říše? Tady jsou Bretonci, tady je Paravon teda. Kolik má Paravon sídel ještě?
Padawon má jedno sídlo, to je poslední sídlo Padawonu. To má hradby? To mělo hradby, ne? To má hradby. Posádka. Okay. Gezrek. Můžeme to upgradeovat na trojku? Tak upgradeujem sídla. Proč ne? Kazraku, co to tvoje armáda? Co by se dalo vylepšit ještě? Je relativně dobrá. Možná nějaký typ si dát do háje. Ve prospěch nějaký jako normální jízdy. Tady mám tabrový postavení. Já se nemůžu ani zkontrolovat, čeho mám. Co můžu verbovat. Ne? Má Vestigory, Gory, jednoho Ungora z nějakého důvodu tohle, že má kopíníky, nevím. Už je vylevlovaný, proč ne. Nějaký lučišníky si vždycky hoděj. A jo. Nějaký velký tady Jabberslajta, ok, to je fajn. Ogry z Pozence. Na poli ty těžký pěchoty to taky slabší. Minotauři by byly možná lepší, nevím. No. Uvidíme Aksho. To já nebudu prohledávat trosky, tady se budu pachtit s nějakou logickou hádankou ještě. Radši ne. Radši to nebudeme zkoušet. Tak jo, tohle odklikneme kolo, paráda. Nagarond je furt brutálně silný, to je šílený. Tyče je slabá. Učí nám. Ale jo, jako bude třeba pamatovat taky na to, že tady my máme tady jenom jednu armádu, no, nemáme tady... Tři armády máme na tom druhém kontinentu. A brzo, jakmile dobijeme ty lesní elfy tam, tak se pustíme do... Buď nejlepší? Budu. Oh, náklady na verbování jednotek, ok. Ale zkušenosti, no, ale náklady. Jakmile dobijeme tyhle elfy, tak jdeme pak na ještěry, no. Takže to bude sranda. Počkej, kde je ten Hexoatl? Docela dole, no. Ještě štreka pořádná. Přemýšlím, že vezmu tu třetí armádu a měl bych s tím pohnout, protože tohle to už trvá zbytečně moc dlouho, tady tohle to bojování. Okej, okay. Ať je... Můžeme... Dojdeš? Počkej, to jsme tady. Potřebuji sem, okej. Okay. He, já můžu dojít takhle? Počkej, co to dělá? Jo, postavit obětní kámen, jasně, okej. Okay. Prohledat, nebo prohledat trosky. Ne, dlabat. Dlabat teďka na to. Jdeme dál. Síň Ježibaby. To je velký sídlo, ale nikdo tam není. Můžu tam dojít? Nemůžu takhle, můžu takhle. Kurňa, nevím, jestli tady postavit ten kámen. Já to postavím v tom čarolese. Čaroles by byl dobrý v tom. Tohle musím dobít až potom. Tohle musím teďka dobít jako první. Musíme počkat teda, až se vyléčí. Počkám, až se vyléčí. Taurox má zase level? What? Aksho taky? Nebo, jak se jmenuje? Aghash. Můžeme šířit nákazu. Ještě nemá kouzla všechny. Charles dobít? Tam půjdeme s obouma armádama, tam bude velká obrana, jasný, to je hnus. A ještě tohle k tomu, snad třeba vyjede, no a pak dobíme tohle, to bude 20. Počkej, kdybych měl tohle, kdybych to zabral tady ten obětní. Jo. A kdybych zabral tohle, protože já mám aktuálně takhle. Tady by to bylo lepší to zabrat. Asi. Aby, uvidíme. A jo, proč ne. Je to jedno. Dobijeme půl světa, budeme mít spoustu značek ničení. OK, hele, všechno pro dnešek. Ty šmejde. Ale to nedobije, to nemá šanci dobít tady. Pro boha, teď co to je tohle, to jako... Ještě to tady vylepšíme, kolik mám peněz. Co mi to přidá? Šamana z Manticoru, Harpie, Cigora, no já dej to tam. Dobrá, všechno pro dnešek, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali.
tohle video z hry Total War Warhammer 2 z našeho let's playe za Bestie. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště, snad u bitvy proti Čarolesu, jestli to budu točit hnedka, nebo jestli bude nějaká... Jestli si odehraju něco mezi, tak možná rovnou budeme někde už dál zase posunutý, ale uvidíme. Každopádně stream další nevím, kdy bude z Warhammeru. Je možný, že teď nějakou dobu zase ne. A teď to pojede čistě ve videích. Takže jo, mějte se hezky a uvidíme se příště. Čau.